Vítám vás na kanále Shiba Investing. Dnes se společně podíváme na to, co je to vlastně dluh, jak s ním pracovat, no a jaké jsou jeho výhody a jaké jsou jeho nevýhody, případně přímo nebezpečí. Co je to dluh? Dluh, jednoduše řečeno, je nějaké vypůjčení peněz za určitou cenu, nebo také můžeme říct úrok, s určitou dobou splatnosti a nějakými podmínkami. Co u dluhu sledovat? Ideálně sledujeme RPSN, roční přidanou sazbu nákladů, což jsou celkové náklady dluhu, to znamená obsahují ty různé skryté poplatky. Potom je velmi důležité si přečíst podmínky a sankce, to znamená můžeme ten dluh dříve splatit, nebo máme fixovanou úrokovou míru na celou dobu. No a potom je velmi důležité sledovat i náš poměr zadlužení a jak ten dluh využijeme. To znamená, využijeme ho k budoucímu růstu, nebo ho utratíme třeba za dovolenou a potom, když přijde čas splácet, tak budeme splácet dluh, který nás zatíží, protože jsme ho nevyužili na to, abychom v budoucnu vydělávali více. Ale pouze jsme ho utratili na spotřebu, což není úplně ideální využití dluhu. Jaké jsou tedy výhody a nevýhody dluhu? Dluh nám obecně umožňuje investovat peníze dnes, které jsme neměli, a využít tak časovou hodnotu peněz, kterou jsme společně probírali. To znamená, peníze dnes jsou díky inflaci a časové hodnoty cennější než peníze, které získáme zítra. No a pokud nám dluh nepomáhá k tomu, aby jsme v budoucnu rostli, tak se může stát velkou zátěží. Jak jsme si už řekli, například utratíme dluh za dovolenou a potom, když přijde ta chvíle dluh splácet, tak zjistíme, že nás ten dluh tíží, než aby nám pomáhal. No je velmi důležité znát svou míru zadlužení a také si dluh můžeme představit jako něco, co je finanční páka. To znamená, my si teď půjčíme peníze, které můžeme zainvestovat, jinak bychom je neměli, a díky tomu můžeme na tom větším obnosu peněz vydělat více. Takže jsme využili efektu páky. Ale samozřejmě, jak efekt páky může působit nahoru, tak úplně stejným způsobem může efekt páky působit dolů. Takže je to mince, která má dvě strany a je velmi důležité chápat, jak moc jsme zadlužení, protože se může stát, že nám ta investiční téze nevyjde a potom budeme muset ten dluh splácet. A otázka je, jestli můžeme. Teď, abychom nemluvili pouze teoreticky, tak se pojďme prakticky podívat, jak můžeme ty různé ukazatele u dluhu počítat. Jako vždy, Excel s vámi budu sdílet, takže si potom můžete přepracovat k obrazu svému. Takže máme nějaký majetek, já to budu ukazovat na svém příkladu. A ten majetek je dobré rozdělit na likvidní a méně likvidní. To znamená, v mém případě ten méně likvidní je dům, což bude případ pro mnoho z nás, že většinou největší část našeho majetku je zamknutá v domě a s tím víceméně nic neuděláme, jedině, že bychom to prodali, vystěhovali se, ale potom jiný dům nebo jiný byt bude stát víceméně to stejné, takže si moc nepomůžeme. To znamená, jediná možnost, jak se dostat těm méně likvidním penězům, je přestěhovat se z většího do menšího. No a co se týče likvidních investic, tak tam jsem zařadil auto, investice jako takové, ať už jsou to cenné papíry, peer-to-peer půjčky a podobně, často je velmi jednoduché je zpeněžit a dostat z nich během dnů nebo i hodin, minut peníze zpátky. No a hotovost je samozřejmě nejvíce likvidní. Takže si ten majetek takhle rozdělíme a spočítáme si sumu. Tady máme sumu likvidního majetku a tady máme sumu méně likvidního majetku. Potom si napíšeme, jaké máme dluhy nebo závazky. V mém případě je to hypoteční úvěr na dům, v současné chvíli za 1,9%, ale blíží se mi refix a snažím se dosáhnout na 4%, o tom si řekneme něco více za chvíli, jak se na to můžeme dívat. No a potom mám spotřebitelský úvěr, ale celý ten spotřebitelský úvěr jsem použil na investici. Bylo to v době krátce po začátku covidu, kdy to vypadalo, že svět skončí, takže všechny akcie spadly na totální minima. A já si pamatoval,
že když je na trzích krev, tak se má nakupovat. Tehdy jsem nebyl nijak zatížen dluhově, takže jsem si vzal úvěr a celý jsem ho dal do investice. A měl jsem štěstí, ale zase řekneme si za chvíli, na co je potřeba si dát pozor. To znamená celkem ta dluhová zátěž, když ji sečteme, je 5 300 000. Teď, aby jsme si to dali do nějakého kontextu, co to vlastně znamená, tak si spočítáme nějaké ukazatele. To znamená úvěr versus celkový majetek. Jednoduše řečeno, vydělíme úvěr tím celkovým majetkem a v podstatě co zjistíme? Zjistíme, že na 1 korunu veškerého majetku připadá žádná celá 25 koruny dluhu. Nebo to můžeme říct jinak, jsme vůči veškerému majetku, v mém případě jsem zadlužení přibližně z 25, nebo když to zaokrouhlíme, 26%. Ale samozřejmě to je krizová situace, protože veškerý majetek i dům nejspíš prodávat nebudeme. Takže je mnohem zajímavější si spočítat úvěr versus likvidní majetek. To znamená ten majetek, který máme, tady v tomto případě likvidní, který by se dal snadno zpeněžit, a tady je to v mém případě 62,57%. To znamená, v mém případě, když bych chtěl splatit ten veškerý dluh, tak víceméně bych použil hotovost a odprodal část investice, můžu si nechat auto a byl bych bez dluhu. Zase, to, co tady počítáme, když se podíváme, tak jednoduše počítáme, že na 1 korunu likvidního majetku připadá 0,62 koruny té dluhové zátěže. V současné chvíli ty splátky veškerých úvěrů jsou nějakých 31 000 měsíčně. Po refinancování to skočí o nějakých necelých 20% nahoru na 35 až 36 000. A jak jsme si říkali ve videu o cashflow, tak bychom měli rozumět tomu, kolik nám naše mzda, jaké bezpečí poskytuje. Protože když by nám, dejme tomu, vzali jsme si spotřebitelský úvěr, zainvestovali jsme ho a nevyšlo to. Takže my teď potřebujeme vědět, když se nám zvedne hypotéka, nebo když bychom museli splácet ten spotřebitelský úvěr, tak jak moc nám ho naše mzda nebo zůstatek ze mzdy, pokud zaplatíme všechny ostatní povinné poplatky, tak jak moc by nám ho pokryla. V mém případě je to asi 250%. To je extrémně důležité kvůli bezpečí. To znamená, pokud bych tam měl jenom 100%, tak to znamená, že když všechno pokryju a zaplatil bych těch 31 000, tak prostě jsem na nule. To znamená, nic mi nezbylo ze mzdy a to by byla velmi, velmi nepříjemná situace a velmi riziková. Protože by se zvýšila třeba hypotéka při refinancování a okamžitě bych se dostal přes 100% a měl bych problém, musel bych hledat, jak to vyřešit. Ale tím, že si držím, nebo respektive, že mám mzda, je to pokryla z 250%, tak mi to dává určitý pocit bezpečí, že i pokud by všechno selhalo a nepřišel bych o práci, tak jsem schopný to pokrýt a i pokud bych o práci přišel, tak se současným majetkem jsem schopný ty dluhy veškeré splatit a ještě mi něco zůstane, než bych si našel další zaměstnání. Teď se pojďme podívat na to, jak se vlastně můžeme dívat na hypoteční úvěr a proč hypoteční úvěr je tak skvělý druh úvěru nebo zajímavý druh úvěru. A proč si ho berou bohatí lidé, i když by si mohli tu nemovitost koupit za 100%. Samozřejmě záleží na tom, ve kterém období jsme se narodili. Například moji rodiče naprosto nenávidí použití dluhu. V mém případě tím, že jsem si to spočítal, tak pokud jsem v mezích nějakého bezpečí pro mě přijatelného, tak se dluhu úplně nevyhýbám, hlavně v případě hypotečního úvěru většinou nemáte šanci si pořídit bydlení. A jak se tedy na ten hypoteční úvěr dívat? On má docela zajímavé výhody, pokud ho používáte na splátky domu nebo bytu, kde bydlíte, tak on je daňově uznatelný. To znamená, ty úroky, které jsme zaplatili do 300 000, což bylo do roku 2020, a potom 150 000, to znamená buď 300 000 nebo 150 000, které jste zaplatili na úrocích, tak si je můžete dát do daní a vrátí se vám z nich buď 15%,
anebo 23%, pokud spadáte do té vyšší solidární daně. Jak se na to vlastně můžeme podívat, na to, že se nám něco vrací ze zaplacených úroků? No, můžeme se na to podívat tak, že nám to efektivně snižuje ten úrok buď na 0,85% v případě 15% daně, anebo 0,77 krát ten úrok na hypotéce v případě 23% daně. Další věc je ta, že když nepoužijeme naše peníze, ale ty raději zainvestujeme, tak existuje něco, zase už jsme o tom mluvili dříve, čemu se říká inflace. I když ČNB cíluje na 2% ročně, tak efektivně je to spíš za posledních 10 let 3% ročně. A to znamená, že nám ta inflace znehodnocuje cizí peníze. My máme totiž půjčené peníze, postupně splácíme každý měsíc, ale tím, že je splácíme pomalu, třeba skrze 30 let, tak inflace znehodnocuje to, co stále dlužíme. To znamená, ona snižuje kupní sílu těch peněz, které nám banka vypůjčila. Ale zároveň nemovitost roste většinou alespoň o hodnotu inflace, což jsou 2 až 4%, a tím zhodnocuje náš majetek. Ale zase řekli jsme si tady, že pokud máme dům, ve kterém bydlíme, tak nás to až tak moc trápit nemusí, protože společně s tím rostou ceny všech ostatních nemovitostí, takže i když bychom prodali ten dům nebo byt, tak si stejně moc nepomůžeme. Tady to má smysl ve chvíli, kdybychom měli investiční byt, ale v případě investičního bytu samozřejmě už nemůžeme používat tu daňově uznatelnou položku, jakmile žádáme nebo podáváme daňové přiznání. Ale zase je tam příjemné, že můžeme využít cizí peníze, které potom znehodnocuje inflace. Speciálně posledních pár let ta inflace udělala docela zajímavé věci. Takže takovým způsobem můžeme uvažovat o úvěru, ale jak jsem řekl, úvěr je dobrý sluha, ale velmi zlý pán. To znamená, když si nespočítáme ty ukazatele, nezjistíme si naši komfortní zónu, tak by byla dostatečně bezpečná a ještě v horším případě použijeme ten úvěr na spotřebu, která ale nezvýší náš výkon v budoucnu. To znamená, například si půjčíme na dovolenou, prožijeme krásnou dovolenou a potom nám zůstanou splátky v budoucnosti, které nás budou zatěžovat. Tak se můžeme velmi jednoduše dostat do dluhové pasti. Takže to je extrémně důležité si hlídat právě toho dluhu. A teď se pojďme podívat prakticky, jak je to s těmi hypotečními úvěry, ale jenom v rychlosti. Snažím nějakým způsobem získat 4%. Tak pokud se podíváme na něco, čemu se říká IRS, neboli Interest Rate Swap, já to zvětším, ať to vidíme, tak když si, tady to je 3letý úrokový swap, tak když si půjčujeme v bance, tak to, co banka udělá, tak si na to půjčí většinou skrze úrokový swap, nebo případně tím, že banka půjčuje velké množství peněz, někdy může ty peníze vrátit, tak může přepoužít už existující úrokový swap nebo to pokrýt jinak, ale ať to máme jednoduché, tak ona si prostě půjčí peníze skrz úrokový swap na ty 3 roky, když vám bude garantovat úrokovou sazbu na 3 roky. Takže dejme tomu, že si je koupí za 3,1% a vám řekne, že vám nabízí 4,1%. To znamená, banka tím získá marži 4,1%. Nebo ne 4,1, ale 1%, což je rozdíl 3,1 minus 4,1. Takže marže banky bude 1%. Takže ve chvíli, kdy se snažíte vyjednávat úrokové sazbě s bankou, tak je samozřejmě dobré se podívat na to, jak se pohybuje úrokový swap a podle toho se potom snažit vyjednávat a odhadnout, jestli ta banka vám dává to nejlepší, co může, anebo případně by bylo možné někde získat něco výhodnějšího. Hypoteční úvěr jako takový je pro banku extrémně zajímavý, protože vy platíte pojistku na nemovitost, ta nemovitost většinou v České republice roste, protože tady máme mantru vlastnického bydlení a Češi jsou velmi konzervativní ve splácení hypoték, takže pro banku je to naprosto úžasný druh úvěru.
A samozřejmě pokud nejste schopni tu hypotéku okamžitě splatit, když končí refinancování, tak se s bankou velmi těžko vyjednává. Tak, já teď přeskočím zpátky a tím se dostáváme k tomu, proč by si bohatý člověk nebo člověk, který má dostatek peněz na to, aby si hypotéku nemusel brát, proč by si ji vzal. Tak se podívejme, zkusíme si to spočítat. To znamená, pokud bychom dostali 4% úrok a řekli bychom si, že na konci roku z těch zaplacených úroků dostaneme 23% při té vyšší sazbě zpátky, tak bychom ten úrok vynásobili krát 0,77, takže efektivní úrok by nám vyšel 3,08% ročně, který bychom měli na té hypotéce. No a pokud do toho odečteme 3% průměrnou inflaci, tak zjistíme, že bychom si ty peníze půjčili efektivně za 0,08%, což je super, protože naše peníze můžeme potom použít k investování a efektivně tady máme peníze velmi levně, pokud předpokládáme, že inflace je 3%, pokud by byla 2% v průměru, tak by to bylo 1,08, což za mě je naprosto úžasná možnost, jak si efektivně půjčit peníze, a to je také důvod, proč například vlastník Facebooku využívá hypotéku k financování svých nemovitostí a neplatí to hotově, protože využívá časovou hodnotu peněz a stejně taky můžeme využít i my. Problém je ale potom v tom, že hypotéka je úvěr třeba na 30 let a za těch 30 let nám samozřejmě banka, když nemůžeme tu hypotéku okamžitě splatit, řekne tak a teď nám budete platit 5%, takže potom v průměru na tom dlouhém časovém horizontu ta banka dosáhne na svých třeba 5% a vydělá na tom. Ale pokud chápeme, jak časová hodnota peněz funguje a máme dostatek financí na to, aby jsme mohli tu hypotéku splatit předčasně, tak jednak se dá s bankou lépe a férově vyjednávat, ale hlavně můžeme využít i tady té efektivity. Takže tak, doufám, že jsem vás inspiroval, případně vám dal nějaké myšlenky, jak u úvěru uvažovat. To nejdůležitější je, abyste se cítili komfortně. To znamená, pokud nemáte úvěry rádi a chcete pracovat bez úvěru, je to naprosto v pořádku. Smyslem tohoto videa bylo pouze inspirovat vás, jak lze dluh využít bezpečně a jak je dle mého názoru, každý si musí udělat svůj názor a získat své zkušenosti, efektivní využití dluhu. Takže tak a budu se na vás těšit zase příště a zatím se mějte jak nejlépe můžete. Pokud se vám líbí obsah na kanále Shiba Investing a zajímáte se o investování, nezapomeňte kliknout na tlačítko odebírat a aktivovat zvoneček, aby vám neutekla žádná nová videa. Budeme také rádi, když nám v komentářích napíšete váš názor nebo tipy, jaká investiční témata byste rádi viděli příště.